Ráno, tak si jdu zabalit věci a jdu se přestěhovat jinam. Dobrý den. Dobrý den. No, promiňte. No, tady šerif, město Estern. Jo, jo, jasně, tak já to zaplatím zítra, jo? I počkat, tak od kolika zítra máte čas? O, tak od 5? Aha, tak od 5:30? Ježíš, vydržte momentík. Protože ten hovor bude na díl, tak se zatím pohodlně usaďte a hned se vám budu věnovat. No dobře, tak pozítří. Jo. Hele, ale já mám pozítří oběd se starostou města, takže... Tak od třeba 7. Jo, aha. Tak to máš večeři, jasný. Jo, a... Takže za týden máš čas teda? Je super, takže já bych nešel Bulaj nebo ty Western. No ale, hele, já nemůžu opustit město, ty, já jsem šerif, víš co? Já se tam vykecává hodinu. Si prdeme nějaký koníka, třeba tebe. Hej, ty zloděj, vrať se! Ne, ani nápad. Šulinádo. Co to? Hej! Co je, ty šulinádo? Hej! Já tě rozsekám nožem, tak. Nice, nice, nice. Dobrý, dobrý. Dobrý. Kudy mám jít? Tam, tudy. Jej. Au. To je dobrý. Město by tady někdo mohlo být. Tady na mapě vidím to město. Ježiši. A vypadá to, že už jsem tady. Fajn. Tak jo, tak tady se někde zabydlím a tady se krást bude docela dobře. Byla to docela příjemná, ale smradlavá noc na parkovišti. Tak zkusím jít do tohoto budovy. Tak. Ahoj chlapečku, nedal bys mi nějaký penízky? Prosím? No, jestli bys mi, milý chlapečku, nedal nějaký penízky? Můžete to zopakovat ještě jednou? Jestli mi nenavalíš prachy, ty debile hluchej! Moment. Co se to tady děje, ty mrcho zasraná? Co? Ty mi budeš nadávat do mrchy, jo? Ty zmrde, ty vole, ty tady máš oblek a nějaký Obama, ty kreténe zasranej. Tak a dost, důvod s policií. Ty vole. Tak nádherný město, tady se bude tak krásně. To je tak nádherný. Co ty kide? Co tady po mně stříš s paintballovou uzinou, nebo co to máš tady? Co ty hajzle, vole? Nech toho! Nech toho, vole, se proti tebe postavím, jo? Zbiju tě, vole. Nech toho, vole. Nech to, nebo se tam pro tebe zajdu. Tak teď si o to řek, ty zmrde. Ty zmrde, malej. Nech toho, ty kide, zasraná. Tohle bylo moc. Tak co ty zmrde, malej? Aha, nemůžeš dovnitř, aha. Otevři ty šulinádo, dělej. To máš za to, jak jsi mi žádal peníze. Počkej, to si ty šuline. Otevři, dělej. Ty zmrde, ze mě se dát prdel nebudeš. Já ty dveře vyrazím a pak uvidíš, co se stane. No tak, vole. Ty zasraná. Paskřivko. Ne, kurva. Tak co ty zmrde? Tak. Píči smrtvá. Takhle, když už jsme tady, tak už bych rovnou mohl prohledat všechno, co tady je. Trezůrek. Platební karta a 200 doláčů, to se vždycky hodí. Teď už jenom půjdu dolů. A vše, jo, tady vlastně. A vše je spraveno, nic jsem neprovedl. To je chcípak. Teď si bude nějaký bankomaty, kdybych si mohl podívat, kolik je na platební kartě korunek. Doufám, že tam je bezkontaktní, ty vole. Zadejte heslo, prosím. Ty vole, tak to si poli prdel, tady jezdí. No, počkat. Já bankomat vlastně žádnou prdel nemám. Než aby ji majitel našel. Ale 200 dolarů, 220 dolarů se vždycky hodí. Tady mám ještě ten klíč od Westernů. To je pěkné. To je fakt pěkné. We'll be right back.